Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá studio Kladno. Martin Dukát. Falešný svět a laciná gesta. Falešný svět.
karma to strestá. Falešnej svět, to nejfalešných lidí. Falešnej svět, co do huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Je to falešnej svět. Na kámen padla kosa, když přišla na mě osa, že prej patit budu, když otevřu hubu. A tak říkal jsem si, bože, i za slovo cože, budu platit jak mourovatej. Tohle není sranda, říkal i pan Janda, to snad, abych přestal mluvit a s lidma se bavit. Tohle na mě poslal zavřám rohatej. Řekl jsem oné paní, ať odečte si zdaní každou moji větu i tu proti světu, ale pak mě tak napadlo, že kdyby se nekradlo, byl by každý druhej bohatej. Takže jsme si plácli a hned mě za to zkásli. Prej slovo dobrý ráno je registrováno, já se teď už třesu strachem, neb narvanej jsem hrachem. Já nevím, odkud mám zvuk honorovanej. Štěstí hledají šanci promarněnou a spousty snů nesplněných těžko se dotýká tuže plánu chutí sil. Jen víra v člověka, bez ní by těžko někdo by. Pocit, že štěstí odchází, druhou tvář nastaví, kdo kamením nehází, sám v sobě budeš mít toho, kdo ti sílu dá. Cokoliv můžeš chtít a patřit k těm, co se ne. Bez víry a lásky, lásky k čemukoli, není nikdy nic a nikdo, děj se, co se děj. Bez víry a lásky zůstanem znehodnocení, proto všechnu sílu světa do sebe sama dej. Bez víry a lásky, lásky k čemukoli. Tak pojedem. Svobodné rádio. Udělám dynamit, dynamit.
Studio Lípa Praha a Studio Kladno. Rozboří dům, dynamit, dynamit, já chtěl bych mít. A naši přátelé, příznivci a posluchači Svobodného rádia se právě scházejí u pořadu Dynamit. Dynamit, dynamit, to je můj hit. Dynamit, kilomit, až budu. Věříme, že náš pořad zapůsobí jako rozbuška, která nám pomůže k činům. Proč se v hlavě rodí jen, proč se honí za čelem, otázky po věky věku stále stejné. Proč je svět tak, jak je, proč v něm zvůle panuje, řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám. Proč je láska zakletá? Proč je pravda prokletá a proč hrdě zlo prapor svůj třímá? Proč je nám lží kázáno, proč je dobro spoutáno? Řekněte mi, proč, já se ptám, já se ptám. Já se ptám. Tak, hezký večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Já vás vítám po delší době u pořadu Dynamit, který je na vaší straně. Dnes máme 13. května 2020, tak doufám, že pro nás ta třináctka nebude smolné číslo pro náš pořad. A já už bych měl mít nyní na naší skypové lince Ivetu. Iveto, slyšíme se? Slyšíme se nádherně. Krásný večer, Martine, nádherný večer, vážení a milí posluchači. Vítejte v Dynamitu, až havte telefony. Ano, nicméně na úvod, my vás samozřejmě zdravíme. Já bych chtěl hned na začátek poděkovat všem našim přispěvatelům Svobodného rádia, celé rodině, která vlastně přispívá na chod tohoto našeho média. Skutečně musím vyseknout velkou poklonu. Finanční prostředky budou použity na nový mix pro Vladimíra, který, jak jste si všimli, bohužel teda odchází. Takže jsou s tím problémy. My se teda snažíme ty nahrávky opravit tak, aby to prostě bylo v nějakém technickém standardu. Takže to je jenom tak. Jinak my nechceme usínat na vavřínech. Do budoucnosti plánujeme také nějaké občasné videopřenosy z hosty. Takže já si myslím, že i naše hosty uvidíte, včetně nás, občas, ne tak často, jako to bývá někde jinde, u někoho jiného, ale myslím si, že takovouhle drobnost bychom vám taky mohli občas dopřát, i když jsme, jak říkám, hlavně teda rádio a tím zůstaneme. Takže takové na úvod, jinak doufám, že jste ten koronavirus nějak přežili, tu pandemii, a že snad to bude trošku lepší. No a jinak na vás čekají také aktuální informace, které pro vás připravila Iveta. My jsme dneska začínali trošku později, protože se tady musela technika odpočinout u Ivety. Takže začínáme trošku později, nicméně myslím, že to nevadí. Takže Ivetko, co pak hezkého jsi pro nás připravila? Tak chcete skvělou zprávu,
anebo takovou spíš horší? Já si myslím, že by bylo dobrý trošku něco lepšího, protože těch špatných zpráv je tady poměrně dost a myslím, že by to naši posluchači určitě ocenili. Tak dobře, takže začneme tou skvělou zprávou, ale jinak dnes těch dobrých zpráv bylo povícero. Ono se mi zdá, že je to jak na houpačce, jak ten tuhý boj probíhá a vlastně se tlačí na všechny strany a jde to proti sobě, tak jsem si všimla, že vždycky jeden den zrovna vyplavou ty horší zvěsti a člověk si říká, no toto snad už ne. A pak najednou druhý den zase přijdou lepší zprávy. Tak tady je jedna z nich, vážení a milí přátelé, ze serveru cz24.news. Zpráva vyšla dnes a titulek zní: Nadace Billa a Melindy Gatesových čelí obviněním ze zločinů proti lidskosti. Včera nebo předevčírem jsem přinášela informaci o tom, že jim zastavili financování a nyní tedy zdá se, doufejme, že je tento server věrohodný, tak konečně začínají být vyšetřováni a to je vynikající věc. Nezištný filantrop anebo krutý eugenik. Jméno miliardáře Billa Gatese se v současnosti skloňuje stále častěji. Jeho horlivá touha po vytvoření účinné vakcíny proti koronaviru vyvolává u některých obdiv, u jiných hrůzu. Pandemie, která díky kvalitnímu marketingu vyděsila celý svět, pochovávajíc především důchodce a světovou ekonomiku, je ideální živnou půdou pro mecenáše živící se panikou. Je jedním z nich i zakladatel společnosti Microsoft a jeden z nejbohatších mužů světa, nebo se stal jen nevinnou obětí konspirátorů. Podtitulek: Vydírání nezlomných. Nadace Billa a Melindy Gatesových vyzvala k celosvětové spolupráci v přípravě vakcín proti onemocnění COVID-19. Zároveň poskytla 150 milionů dolarů na výrobu pomůcek, terapií a léků na koronavirus. Podle výkonného ředitele nadace Marka Satzmana bude vývoj bezpečné očkovací látky Zároveň poskytla 150 milionů dolarů na výrobu pomůcek, terapií a léků na koronavirus. Podle výkonného ředitele nadace Marka Satzmana bude vývoj bezpečné očkovací látky trvat 18 měsíců. Už teď by však mezinárodní instituce a firmy měly plánovat její produkci. Obvykle se vyrobí maximálně stovky milionů dávek, ale proti patogenu, jakým je COVID-19, budeme potřebovat miliardy dávek. Na planetě je 7 miliard lidí. Musíme zaočkovat každého člověka, prohlásil. Odvážné tvrzení pobouřilo každého kriticky myslícího člověka. Proč je okolo koronaviru takový rozruch, když i dosud lidé umírali na chřipku a jiné civilizační choroby? Proč je náhle tak nutné proočkovat každého člověka na planetě? Budeme mít vůbec možnost výběru? Už dnes se hovoří o zákazu cestování pro neočkované. Čím dalším budou vydíráni ti, kteří se nepodřídí totalitě? Podtitulek: Djokovic obětuje kariéru. Ačkoliv dnes je populárním trendem posmívat se každému, kdo vakcinaci jako takovou odmítá, i mezi veřejně známými lidmi se najdou osobnosti, které se nebojí vyjádřit svůj postoj. Jedním z nich je i nejlepší světový tenista Novak Djokovic. Uvedl, že by odmítl hrát na turnajích, pokud by se sezóna rozběhla pod podmínkou povinného očkování. Osobně jsem proti očkování a nechtěl bych, aby mě k tomu někdo nutil, uvedl na sociální síti.
Pokud by to bylo povinné, potom se budu muset rozhodnout, mám ale svůj názor a nevím, zda ho někdy přehodnotím. Citovala média tenistu, který má na kontě 17 grandslamových titulů a v tomto roce neprohrál ani jeden zápas. Djokovic se za svůj odmítavý postoj k očkování stal terčem kritiky i v rodném Srbsku. Člen operačního týmu srbské vlády, epidemiolog Predrag Kom, prohlásil, že jako osobnost s výrazným vlivem na veřejnost by měl tenista vážit svá slova. Vyjádřil jsem své názory, protože mám na to právo. Zároveň jsem cítil zodpovědnost upozornit na některé základní témata, která se týkají tenisu. Já nejsem odborník, ale chci mít možnost rozhodnout o tom, co je pro moje tělo nejlepší. Trval na svém Djokovic. Podtitulek: Lepšo lidé, pomlčka, Mengeleho učni. Fascinace očkováním není u Gatesů ničím novým. Často jsou spojováni i s masivní podporou antikoncepce, a to hlavně v zemích třetího světa. Nadace darovala minulý rok oregonskému gynekologovi Jeffreymu Jensenovi 5milionový grant na vývoj takzvané trvalé antikoncepce. Můj cíl je jednoduchý, způsobit, aby bylo každé těhotenství plánované a chtěné, uvedl Jensen a přitom citoval studii, podle které až 50% ugandských žen už více nechce otěhotnět, ale jen 2% mají přístup k trvalé antikoncepci. Jensen nebo Jensen zatím testuje látku na makakách. Nadace Billa Gatese podporuje teorii populační regulace už celé roky, prezentuje ji jako dobročinnou rozvojovou aktivitu. Jistě na planetě je množství lidí, množství z nich nemá co jíst, miliony nemají přístup k pitné vodě, zdravotní péči, vzdělání. Ale potom je tady druhá, ta v uvozovkách lepší část světa, kde je všeho nadbytek a kde si ti v uvozovkách lepší lidé označující se za elitu myslí, že mohou ovládat svět, hazardovat s přírodou a životními a životy obyčejných bezvýznamných lidí. Myslí si, že se smí hrát na Boha. Těžko říci, v čem jsou jiní, nebo snad lepší než fašisti v době druhé světové války, protože praktiky mají podobné. 10. dubna se na oficiální stránce Bílého domu objevila petice, která volá po prošetření nadace Billa a Melindy Gatesových. Důvodem je zneužití medicíny a zločiny proti lidskosti. Petice připomíná Gatesovy snahy o redukci populace o 10 až 15% pomocí očkování obyvatel rozvojových zemí a uvádí, že Gates, WHO a UNICEF už byli právoplatně obviněni z úmyslné sterilizace keňských dětí použitím skrytého antigenu HCG ve vakcínách proti tetanu. K 23. dubnu se pod petici podepsalo téměř 500 000 lidí. Aha, takže prozatím tady není zpráva o tom, že už by je sebrali. Tak ten nadpis byl malinko zavádějící, ale myslím si, že se k tomu opravdu schyluje. Budeme držet palce, aby se to stalo co nejdřív. Jinak ještě jedna informace tady k tomu. Bill Gates byl i na seznamu cestujících toho letadla Epsteina, jak tam měli šmajchl kabinety pro pány v letech, kterým zajišťovali hodně, ale hodně mladinké slečny. Takže myslím si, že pan Gates bude mít brzy problémy. Já bych k tomu řekl jednu věc. My teda nejsme žádní popírači koronaviru a tohleto. A vzhledem k tomu, že ten virus byl uměle vytvořený a oficiálně se vlastně o něm nic neví. Tudíž se dá předpokládat, že ta vakcinace jako taková
bude neúčinná, bude to něco jako ta vakcína proti chřipce, že jo. Takže s tím, že tady budou ještě například různé nebezpečné následky, bude to šité horkou jehlou západníma korporacema a víme, v jaké kvalitě vlastně ty očkovací látky jsou, že jo, ty hexavakcíny a podobně, takže já bych s tímhletím v tomhletom případě byl velmi opatrný. Když už bych teda chtěl řešit koronavirus, vyvíjel bych léky na léčbu koronaviru, které budou funkční a ne nějaké vakcíny, které potom ty společnosti prodají za nějaké těžké miliony dolarů a miliardy, s tím, že potom spousta lidí bude mít problémy, když případně by je to ochránilo před tím koronavirem, tak můžou mít nějaké jiné zdravotní následky. Podívejme se na podnikání Billa Gatese, na jeho Windowsy a tak dále. Takže já si myslím, že ten člověk nemá talent na dobré věci. V lepším případě udělá věci průměrné, které sice můžou nějak fungovat, ale jsou velice problematické. A u toho očkování a do těchto dalších věcí, které on teďka takzvaně fušuje, to bude něco podobného, takže já si myslím, že ta petice je naprosto na místě a vakcíny kor ze západu mi přijdou velice nebezpečné, takže já bych předtím velice varoval a v tomhletom případě tu petici já plně podporuji. Tak to rozhodně, ale hlavně v Americe mají takové zákony, jestli si to správně pamatuji, že pokud jakákoliv petice nazbírá 100 000 podpisů, tak se tomu už musí kongres věnovat. To znamená, že rozhodně, zvlášť pokud už má petice 500 000 podpisů, tak bude okolo Billa Gatese zahájeno šetření. Jinak co se týká toho koronaviru, tak já už jsem to vysvětlovala nedávno, že ono je to na jednu stranu, ten koronavirus je tady proto, aby se přikryly procesy, které běží jakoby pod rouškou toho koronaviru, ale na druhé straně je to onemocnění, pokud má někdo smůlu, sníženou imunitu, tak samozřejmě dostat takový koronavirus COVID-19 není vůbec nic pěkného. Ono se tady objevuje myšlenka a to je zajímavé, že spousta lidí to takhle třeba neřeší u AIDS. Žasně, že ty lidi, když vlastně u nich propukne AIDS, tak oni umřou na něco jiného. Ale to se těm lidem jaksi tohleto se takzvaně neřeší, ale u toho koronaviru se tohleto vytahuje a řekne se, když to vlastně nemá žádnou příčinu, ti lidé umřeli na něco jiného. No ovšem u AIDS také umřou na něco jiného. Nicméně je teda pravda, že v případě AIDS, co já jsem teda oficiálně slyšel, tak dneska jsou takové léky, že údajně ti lidé můžou teda žít do konce života s tím, že teda jsou samozřejmě náchylní na nemoce. Ta léčba je velmi drahá, údajně teda už nejsou nakažliví, říkám údajně, beru to tak, jak jsem to četl, ovšem je to otázka, že jo, v praxi. Takže takové u toho koronaviru, tady bude samozřejmě velký kšeft s tímhle vakcínama a bude se na tom snaha na tom hodně vydělat, no a je to velmi nebezpečná hra s těma různýma hokus pokusema udělat rychlou vakcínu, místo aby jsme se zaměřili na nějaký Martine, účinný lék. To je záměr. Ano, to je jasné. Ta vakcína nejspíš bude v sobě mít čip a tak dále. To je, tady teď záleží na tom, která z těch stran vyhraje. V podstatě tu máme dneska tři strany. Jsou to globalisté, neboli globální prediktor, nebo globální zákulisí, které potřebuje se zbavit svého nástroje, který mu přerostl přes hlavu, a to jsou bažiny, nebo také americké státní elity a podobně, jak se jim říká. No a potom je tady Rusko. No a tyto tři proudy vlastně jsou teď do sebe velice zaklesnuty. Na jednu stranu občas globalisté spolupracují s Ruskem, protože se potřebují zbavit těch amerických státních elit, jelikož pokud ještě svět nějakou dobu bude
fungovat v tomto režimu, tak se skutečně civilizace může zhroutit, protože ta strašná nadspotřeba a to, jakým způsobem vysávají zdroje prakticky z celého světa Američané, nebo tedy tato část, ty bažiny, tak už to dál není únosné. Ale na druhou stranu zase ten globální prediktor má i stejné cíle jako bažiny a tím cílem je především Rusko, které má zdroje a které razí lidskou koncepci života na Zemi a spolupráce lidí na Zemi. No a to samozřejmě globální zákulisí nemůže potřebovat. Takže je to bitva skutečně na život a na smrt. To, co nyní prožíváme, to je skutečná válka, je to válka biologická a můj názor je ten, že někde je mírná forma koronaviru, kde potom se daří prostřednictvím různých opatření udržet tu nákazu jakž takž pod kontrolou a někde z různých důvodů je nějaká mutace koronaviru, která dělá problémy. Například v těch Spojených státech amerických to vypadá na to, že tam bažiny dali nějakou formu koronaviru, která je agresivnější a proto jsou tam s tím velké problémy. Cílem je co? Sesadit Donalda Trumpa, protože Donald Trump je představitel globálních elit a jeho úkolem je svět od těch bažin, od těch amerických státních elit zbavit. Pokud se týká Ruska, tak tam nevím, ale ten vývoj byl také takový podivný. Nejprve to měli úplně pod kontrolou a potom najednou se začali nemocní množit a prakticky myslím, že Rusko pořád ještě nebylo na tom vrcholu, takže ta situace se o dost zhoršila oproti počátkům. No a Valerij Pjakin říkal, že tam dokonce hrozí nějaká vysloveně biologická zbraň, že se prostě snaží o to, aby tímto způsobem Rusko oslabili a vyprovokovali tu občanskou válku, tak jak se o to snaží ty bažiny už několik let. Čili to samé asi Itálie, tam zejména v té Lombardii skutečně ta situace byla strašně špatná. Pokud vím, když tak mě oprav, ty máš lepší informace, tak jinde v Itálii už tak kritická situace nebyla, takže na mě to dělá dojem, že není koronavirus jako koronavirus. Tak já bych tomu, já s tebou souhlasím, podívejme se zpátky do historie, že jo, kauza Huawei a podobně, no tak se vymyslelo něco jiného, udělalo, že jo, a tak dále. Jinak tady volal posluchač, takže já bych ho vyzval, když tak, aby zavolal znovu, já jsem nechtěl ten článek přerušit, to nebylo proto, že bychom s vámi nechtěli mluvit, ale prostě se tady četl článek, tak je potřeba, aby to bylo takové ucelené, takže můžete zavolat všichni na telefon 731 908 213, telefon je zapnutý, můžete nám sdělit jakékoliv téma, jakýkoliv váš poznatek, názor a tak dále. My tady to jaksi nějak neřešíme, takže můžete... Ne, tak Dynamit je tak koncipován, aby to bylo skutečně volné popovídání si s posluchači, abyste vážení a milí přátelé měli co nejvíce prostoru a než se odhodláte k volání, tak většinou mám připravena nějaká témata, abych ten čas zaplnila, nebo abychom ho s Martinem zaplnili. Já jenom bych chtěl tady apelovat, když se, vážení přátelé, něco stane, tak prosím vás, nešilte, zkuste si ty věci prostě různě ověřit. Nemusí to být hned všechno tak černé, jak se na první pohled zdá, takže prosím vás, trošku zkuste se nad některýma věcma zamyslet. A co máš na mysli? Máš něco konkrétního? Já tady můžu říkat prostě, jak tady byla ta akce ohledně toho Koněva, tak potom tady byly nějaké věci, že se něco stalo a pak se ukázalo, že to nebylo tak, jak to vypadalo. Takže jenom takové, já vím, že to vidím, myslíte dobře, ale prosím vás trošku to berte s nějakým odstupem, protože pak to může působit prostě blbě a
lidé, kteří nám nepřejí a prostě nás poslouchají, tak je to akorát voda na jejich mlýn, takže pozor na tohle a snažme se trošku být, já nevím, nějak solidní. Jinak telefonní číslo do studia je 731 908 213, můžete nám napsat i SMSky, není to problém, takže je tu prostor jinak pro vás. Jinak tomu, o čem hovoříš, tak to také uměle a schválně bylo v lidech vypěstováno. To je totiž jedna z negativních stránek mobilů, že je člověk stále dostupný. Takže když někomu voláš a on ti nevezme na poprvé nebo na podruhé, na potřetí telefon, nebo ho má dokonce vypnutý, tak už máme od toho člověka obavy. Já jsem vyrůstala ještě v době, kdy jsem byla mimo domov a mý rodiče, kromě nějakých dvou pohledů, třeba za 3 týdny, o mě neměli vůbec žádné zprávy. Bylo to úplně normální. Ono jde samozřejmě také ono jde samozřejmě o to také, že bohužel ta bezpečnostní situace vlivem té naší úžasné demokracie, kdy prostě je mnohem větší zločinnost, plus nafukování těch věcí z médií, tak samozřejmě v těch lidech se vyvolá strach a potom mají větší obavy, než je na místě. Jinak, když se bavíme u těch mediálních pohledů, tak teďka, co jsem tak zaregistroval a co mi lidé poslali na mail, co se třeba píše na Facebooku ČT24, tak vlastně všechno je takové sluníčkové. Ale k tomu se vrátíme za chvilku, až vyřídíme tady telefon a já doufám... Tak, moment. Hezký večer, pořad Dynamit, slyšíme se? Prosím vás, stumte si rádio. První krok. Dobrý den, pane Martine. Tady je Jana z Nejtku. Dobrý večer. Já vás chci jenom pozdravit, vás a paní Ivetku. Já vás hezký poslouchám. Večer. Nevolám vám, protože není co volat. Já vás jenom poslouchám a tak si o tom přemýšlím. Jo, takže ano. Děkuju vám za vaši práci. Děkujeme moc si to vážíme. A my také děkujeme. A paní Jani, jsme se dlouho neslyšeli, jak se máte? No, neslyšeli, to je pravda, no ale tak já nepovažuji za nutný vám nějak moc volat. Oni jsou jiní, kterým vám chtějí volat a já vám jenom chci říct, že máte nadále moji přízeň a že vás poslouchám. Dobře. Tak to jsme velice rádi, děkujeme moc krát. No. Dobře. Mějte se hezky, pane Martine. Mějte se. Naslyšenou. Tak, naslyšenou. Super. My samozřejmě jsme rádi, že nás posloucháte, že máte nějaké názory. My také budeme do budoucnosti i po vás něco chtít, budeme vás různě vybízet k různým činům, které mají smysl, ale to je věc budoucnosti, respektive až se budeme blížet k volbám, takže asi takhle, protože já si myslím, že je potřeba prostě se snažit měnit to okolí. Není dobré jenom takzvaně ustrnout a i když to je někdy dobré, tak přece jenom se takzvaně utápit v práci na sobě. To je dobrá věc, nicméně dneska to tak jako slyším jako klišé na té alternativě a já si myslím, že je potřeba se zajímat o věci veřejné. Rodina Svobodného rádia, co takhle jezdí na srazy, co nás takhle podporují, tak ti takový jsou. Bohužel jsou zde také lidé, kteří prostě to tak jako berou jako deník metro, že si něco prostě přečtou a pak to skončí v koši. No. A samozřejmě, že tihleti lidé tady budou vždycky, ale bylo by ideální, kdyby těch lidí bylo míň a byli zde lidé, kteří jsou tak aktivní a snaží se věci měnit k lepšímu. Takže já mám jeden tip dobrý, mám jednoho kamaráda, a tomu jsem nedávno půjčila knihu Nikolaje Starikova, Ježíš, jak se to jmenuje, proč nebo kdo přinutil Hitlera napadnout Stalina. A on mi asi za 2 dny volal a říkal, to je pro mě úplně jako sopka, kdyby vybuchla. Dozvěděl se tam, kdo Hitlera financoval a tak dále. A říkal, že měl úplně pocit chvíli, jako kdyby něco v něm umřelo.
On říkal, moje milovaná Anglie a Francie, já to vůbec nemůžu pochopit, že ty věci nebo ty události se udály úplně jinak, než jak jsem si celý život myslel. Takže někdy je docela dobré lidem dát nějakou knížku, která je čtivá a kde vidí ty informace černé na bílém, než se do nekonečna s některými lidmi dohadovat. Oni dokáží být i velmi agresivní. Tak to je jenom takový tip ode mě z hlediska toho, s čím jsem právě nedávno měla úspěch. Tak Martine, jestli nikdo nevolá, tak já tady mám další zprávu, která ano, můžeš. Se mi zdá jako taková zase vlaštovka jako Overtonovo okno. Ano. Je to dneška z Mladé fronty, nebo teda z iDNESu. Vtipálci potají namalovali na dvě hlavní silnice hranici Čech a Moravy. Neobvyklý kousek předvedli příznivci obnovení zemského uspořádání. Před pár dny na hlavních silnicích ze Svitav na Poličku a Litomyšl potají vyznačili českomoravskou hranici. Za bílou čáru nakreslenou napříč oběma jízdními pruhy s perfektně usazenými nápisy Čechy a Morava v každém jízdním pruhu by se nemuseli stydět ani profesionální silničáři, kteří vodorovné značení na komunikacích pravidelně obnovují. Čáry protínají hlavní silnici 1/34 i důležitý tah 1/35 v místech, kde územím prochází zemská hranice. Ta je v okolí Svitav vymezena evropským rozvodím Severního a Černého moře. Kdo za neobvyklým připomenutím polozapomenuté historie stojí, není jasné. K činu se zatím nikdo nepřihlásil. Vím o tom, zrovna před pár dny jsem si nakreslené hranice z auta všiml. Tipuji, že to musel dělat někdo v noci a ještě o víkendu, kdy jezdí minimum aut. Je to zajímavá připomínka. Návštěvám vždy říkám, že náš katastr sousedí s Moravou. Řekl k hranici na území obce starosta Květné Petr Škvařil. Nic o samozvaných v uvozovkách hraničářích neví ani starosta obce Opatovec Martin Smetana. Obávám se, že s ředitelstvím silnic a dálnic to projednáváno nebylo. Nejsem proti tomu, aby byly vyznačeny historické hranice, ale musí to dávat smysl. Zrovna taková úprava by měla být projednána se správními orgány. Navíc může mást řidiče, uvedl starosta obce k neobvyklému značení na hlavním tahu z Litomyšle na Moravu. Není to v těchto místech první novodobá připomínka historické hranice Moravy. Nadšenci pod vedením Jaroslava Nesiby z Moravskoslezské akademie pro vzdělání, vědu a umění na začátku nového tisíciletí v okolí Svitav stáli za obnovením historických kamenů, z nichž velká část pochází z doby vlády Marie Terezie. Je to pro mě novinka, sice je to hezký počin, ale nepříliš dobře promyšlený. Barvy na vozovce dlouho nevydrží a nápisy budou rychle vyježděné, zhodnotil Jaroslav Nesiba, který na Svitavsku před lety usadil do země i desítky nových hraničních kamenů. Nadšení samozvaných hraničářů ale nejspíš nebude sdílet policie, která se o případ začala zajímat. O události víme, prověřujeme další skutečnosti, informoval mluvčí svitavské policie Ondřej Zeman. Zemská hranice přestala administrativně existovat v roce 1960. Zemské zřízení přestalo plnit svoji funkci po převzetí vlády komunisty v roce 1949. No, k tomu bych měl pár poznámek. Samozřejmě historické hranice, určitě je dobré to vědět a znát. Ovšem, mě tady trošičku se evokuje ta situace, kdy tady zase nám psali různí takoví ti šílenci, kteří zase propagují to zemské uspořádání, a já si myslím,
že to není dobrá věc, že to akorát zase povede k rozdělení, když by se otevřely tyto debaty. Jo. Takže doufám, že tahle ta věc to nespůsobí, protože si myslím, že by to byl nějaký další rozkol a další takzvané odvádění od skutečných problémů. A já jsem měl možnost s těmito lidmi o tom diskutovat a byli velice agresivní, vyhrožovali nějakými soudy a tak dále, že prostě špatně užívám, já nevím, Českou republiku, název Česká republika, když se třeba mluví o Brně a tak dále, jo, takže pozor na tohleto. Ale to musí být někým organizováno. Ano. Tady zrovna někdo píše v diskuzi, jak to mohou udělat bez projektu schválení a vyhlášení výběrového řízení na provedení za tak 5 milionů korun. Já tedy nevím, jestli to stojí 5 milionů, ale rozhodně to není úplně snadná akce, čili to je organizované a je to přesně o tom, o čem jsi mluvil, Martine. Chtějí nás zase rozdělovat a je to prostě tlak té jedné skupiny, která by nejraději viděla Čechy rozdělené a zemské zřízení a samozřejmě je nám jasné, pod koho bychom asi tak mohli spadat. Jasně. Tady, promiň, ještě v diskuzi píše nějaký pán, tohle je i už Žďáru nad Sázavou, to znamená, že někdo rozjíždí další akci, tak jako tady máme restituce, Lichtenštejni mají obrovské nároky u soudu, Walderode víceméně jim to přiklepli, ale snad se ještě čeká na nějaký soud, takže to jsou záležitosti z tohoto soudku. I už Žďáru nad Sázavou píše pán, že to je. Všiml jsem si toho teď v neděli a aniž bych věděl, že to bude o pár dní později vyvolávat takové pozdvižení, tak mi to přišlo jako pěkný nápad. No tak pán neví, k čemu to má směřovat a že se tím ocitá o kousek blíže k poněmčení. No jasně. Nehledě na to, že už to vidím, jak Brno by se v tomhle tom chtělo angažovat se svojí multikulturní agitkou, tím samozřejmě zdravím všechny naše posluchače z Brna, ale nezlobte se teda, co v tom Brně se děje. No, takže já si myslím, že by to nakonec Brno dopadlo, když by se nedej bože tohleto stalo jako taková no-go zóna, která by se musela řešit nějakým vojenským vpádem, když by tam prostě byli ti naši noví hosté, když by se tam nějakým způsobem rozvezli a víme, jak se chovají ve Francii, v Německu a tak dále. No. Takže asi takhle. Další zpráva na silnici číslo 23 mezi Telčí a Strmilovem, je to namalované už 2 týdny. A lidé většinou ten nápad chválí, tak oni evidentně nevědí, co je cílem a důvodem tohoto ataku. Ono stačí, že člověk by se tady měl vždycky, když mluví, že pozdravuje naše posluchače, tak by měl z Čech, z Moravy a tak dále a tak dále. Ono to samozřejmě občas jde, ale když člověk potom čte, vy jste nepozdravil nás z Moravy, vy prostě na nás nemyslíte, není to pravda, když mluvím o Češích, tak tím myslím všechny ty národnosti, které tady žijí. Takže já si myslím, že to je opět zase takové to láteření a snaha nějak rozdělovat. Jo, když někdo tohleto napíše a když je tahleta akce, tak já bych před ní varoval, myslím si, že to budou takové ty známé firmy, které to podporují a které vždycky se vehementně snažily, aby tady mohly vystupovat a mohly právě tohleto takovéto zemské uspořádání podpropagovat a tím pádem otevírat tu otázku případného nějakého rozdělení, protože to máme jako u té komunity LGBT, že prostě oni chtějí něco, oni chtějí nějaké prostě práva, které třeba i zpočátku mají nějakou logiku, jenže oni pokračují a já jsem právě, když jsme se bavili o LGBT komunitě, uvědomujete si, že vlastně vy budete muset vyvíjet nějakou činnost, tudíž vaše požadavky budou jenom pokračovat a pokračovat, protože samozřejmě logicky, když ta organizace má mít nějakou podporu, tak musí vykazovat nějakou činnost, takže tohleto, kdyby s tímhletím uspořádáním zemským se povolilo, tak si myslím, že to bude velký problém. A nezlobte se na mě,
když tady přijdou nějaké maily, že co jsem si dovolil urazit prostě Moravu a tak dále. Já mám lidi na Moravě rád, máme tady spolupracovníka z Moravy, takže o Moravě se bavíme docela dost často, bavíme se v pozitivním slova smyslu, takže on má na to taky takový názor, jako mám já, takže si myslím, že konkrétně zrovna třeba to Brno na té Moravě není nic oblíbené, protože spousta rozumných lidí si uvědomuje prostě, co to Brno dělá. No, takže takhle jenom, ale je dobře, že si to připomněla, je potřeba si na to dát pozor. Ale tak všechna větší města, jak víme, jsou obsazená mnoha lidmi, kteří pracují například v neziskových organizacích, v různých institucích, a tím je dáno to, že ta větší města jsou takzvaně kosmopolitní a z toho potom vyplývá jejich reakce na určité věci a aktivity. Já si myslím, že Brno není v tomto výjimkou. Bohužel je to i Praha, kde víme, jak to vypadá, a že Pražáci rodilí většinou si divné rvou vlasy hrůzou na hlavě z toho, co vidí, ale je tam spousta lidí, je tam hodně cizinců, takže potom lidé bydlící v těchto velkých městech volí tak, jak volí, a děje se tam to, co se tam děje. Je to dáno tím, že je tam velká koncentrace lidí a velká koncentrace institucí, a to znamená, že představitelé všech těch takzvaně moderních směrů se tam shromažďují a potom ta města bohužel se stávají protagonisty všech možných nesmyslných ideologií. Ono je zajímavé, že vlastně ti lidé, kteří vlastně tohleto propagují, ať jsou to, já nevím, sluníčkáři, nebo vlastně ty nové, moderní, progresivní sexuální styly, no tak prostě oni nemají argumenty, oni řeknou, vy vždycky lžete, a když se jich člověk zeptá, a v čem konkrétně lžeme, no tak vlastně to nějak zapadne do strany. Já vím, že třeba nám tady psali lidé, kteří propagují různě třeba na různých veřejnoprávních médiích naše rádio, a vždycky tam se objevily nějaké prostě argumenty, nebo že někdo třeba nemá fotku na tom profilu, přitom třeba ten sluníčkář má fotku ve stylu, že tam byla třeba nějaká si žena mladá, která šla do schodů a měla odvrácenou hlavu a byla potetovaná jak z Valdic, takže já si myslím, že tohleto třeba není solidní profil, když už teda se o tom bavíme, kdo je solidní, kdo není. Ale máme tady telefon, takže já ho vezmu. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio, hezký večer. Dobrý večer, to je Studio Kladno. Ano, to je Studio Kladno, jste přímo živě. Jo, tak já bych se chtěla jenom zeptat, teďka vás slyším, jako mluvíte pořád, takže já si myslím, že abych nemluvila zbytečně. Můžete jo, mluvit, můžete teď, položit teď, dotaz. Teď, no, prosím vás, tu, vypněte si rádio. Zlumit rádio, snažím se o to, teď jsem říkala, jsem přitom dělala něco. Ne, já bych se chtěla jenom zeptat. Ano. Já bych se chtěla jenom zeptat, tady je Volníková z Brna. Ano. Co Brno dělá? Vy mluvíte tak, jak kdyby Brno byla žumpa, tak všeobecně, tak potom to tak, co? Tak mě prosím vás řekněte, co to Brno dělá teda? Jo? Já vám jenom chci říct, my jsme se bavili... Jo, ne, řekněte mě to, abu poslouchat v rádiu, já vám řeknu, ať to dobře, všichni, dobře, dobře. Jaký to Brno je žumpa. Dobře. Já bych řekla, ne, že největší žumpa... Ne, to tak nebylo žumpa, vůbec stát myšleno. Počkejte, já bych řekla, že největší žumpa a stát ve státě je Praha, a ne Brno. No to... Ale zajímá mě, co teda to Brno dělá tak hroznýho, jo? Dobře. Poslouchám. Dobře, jo? Mějte se hezky, naschledanou. Tak, Ivetko, vysvětli, já k tomu potom dodám taky. Já jsem jenom chtěla říct, že už jsem to uváděla na pravou míru, možná, že to paní posluchačka neslyšela, že jsem hovořila o tom, že všechna větší města jsou, mají větší počet lidí, kteří zastávají názory, které nejsou prospěšné pro společnost. A to jsou ty názory liberalistické, například různé ty gender ideologie a podobně. A tito lidé volí strany, jako jsou Piráti, TOP 09 a podobně. A že je to dáno tím, že v
těch městech je mnoho institucí, takže tam přicházejí lidé, kteří přímo jsou těmi institucemi živeni, například neziskovky, nebo konec konců i vysoké školy se zaměřením na tato studia a podobně. Já bych skutečně nějak z těchto měst velkých, to je celosvětový trend, to je celosvětově Brno nevyjímala. Podobně jak paní posluchačka říkala, tak i v Praze se setkáme s větším počtem lidí, kteří zastávají názory, které poškozují společnost. Jako příklad takových názorů dávám gender ideologii nebo vítání imigrantů a podobně. Já bych jenom chtěl říct, že v Brně samozřejmě je mešita, je tam podpora ze strany vedení vlastně těm multikulturním aktivitám, ale to neznamená, že všichni, kteří vlastně žijí v Brně, že jsou špatní lidé. Já jsem to myslel vlastně na stranu vedení těch měst, ať je to, nevím, Praha, Brno, případně Ostrava, ale to neznamená, že všichni lidé, kteří tam žijí, tak prostě, že jsou špatní, to určitě nikdo nechtěl říct, ale prostě je fakt, že ve vedení těchto měst jsou lidé, kteří neslouží kolikrát zájmům těch občanů, kteří tam žijí. Podívejte se do Prahy, jaké jsou tam podmínky k žití, jaké jsou tam nájmy, jaká je tam podpora vlastně těm lidem, nepodpora. No a je to smutné, že prostě lidi, kteří mají nějakou tu práci slušnou, uplatí něco, nějaké ty nájmy, tak prostě žijí v iluzi, že vlastně jsou ti lepší lidé, měšťané, že podívejme se do středověku, ty si taky o sobě mysleli, ty měšťané, že vlastně jsou něco lepšího. Takže je to škoda, že prostě tihleti lidé prostě takové škodí. No tak jinak, co můžeme říct, na Moravě v Brně, že jsou hezký holky, to určitě je velké plus, ale bohužel vedení měst, prostě kde prostě žijí lidé, tak prostě není ale na straně Brno občanů. Je velmi pěkné, příjemné místo a máme Brno rádi, stejně tak jako celou Moravu a celou naši krásnou vlast, ale zkrátka ve větších městech se více scházejí lidé, kteří snadno sednou na let všem těm protilidským agendám. Asi tak bych to řekla a už bych od toho šla pryč. Mám tady zajímavý článek. Ano. Ze Zvědavce od pana Oldřicha Lukáše vyšel dnes a má titulek Němci se zbláznili, velké otazníky nad postupem vlád, i té naší. Německá vláda předkládá do Bundestagu návrh zákona na zavedení imunitních karet pro všechny německé občany. A to podle doporučení Billa Gatese, který totéž v USA nazývá COVID pasy. Imunitní karta bude obsahovat informaci o prodělané nemoci COVID-19 a budou ji vyžadovat němečtí dopravci, úřady, zdravotnická zařízení a tak dále. Kartu dostanou jen ti, kdo se uzdravili z nemoci COVID-19 nebo proti ní byli očkováni. Přitom neexistují vědecké důkazy o tom, že lidé se po prodělání choroby nemohou znovu nakazit, stejně jako neexistuje spolehlivá bezpečná vakcína. Kdo nebude mít kartu, stane se občanem druhé kategorie. Neprošel jsi nemocí a nechceš se nechat očkovat? Tak to jsi podezřelý a potenciálně nebezpečný. Jsi extrémista, neli rovnou terorista. Pokud nenecháte očkovat dítě, do školy ho nepustí. Sociálka vám ho sebere a naočkuje bez vašeho souhlasu. Rostou obavy, že toto povede k fašizaci společnosti a tvrdé diskriminaci lidí bez karty nejen v dopravě a na úřadech, ale i napříč společností a tím ke stigmatizaci a la Židé za války. Imunitní karta bude mít i elektronickou podobu a umožní tak šmírování majitele, co kdy kde nedělá nebo dělá. Aby kartu neztratil nebo schválně nenechal doma, bude snaha ukládat ji na čip pod kůži.
a pak už vás bez karty nepustí nikam. Úřady, banky, školy, divadla, kina, nákupní centra, MHD a tak dále. Zaměstnavatel vás kdykoliv vyhodí a vymluví se, že nemáte kartu, čímž ohrožujete firmu. Jenomže tady něco nehraje. Tím nemám na mysli zveličování nebezpečnosti této chřipky, ani lživé statistiky, kdy se na účet koronaviru připisuje i útok žraloka. Tak tady to přečtu, je to názor autora. Měl-li virus někdo z pozůstalých? Nemám na mysli ani 13-tisícovou odměnu za každý výkaz úmrtí na COVID-19 a trojnásobnou za umístění pacienta na ventilátor, který ho kvůli chybné léčbě pravděpodobně zabije. Dokonce ani obavu z nechvalně proslulých vakcín z laboratoří Billa Gatese, které zabíjely a mrzačily snad už na všech kontinentech. Ne, jde mi o něco zásadnějšího. Jak to, že vláda dává zelenou takovýmto nebezpečným nesmyslům a současně umožňuje volný pohyb bez roušek nakaženým migrantům, stejně jako novodobým otrokům z Rumunska, dřít až 17 hodin denně na německých farmách. A další zásadní nesrovnalost. Proč vláda zavádí takovéto obstrukce kvůli covidové chřipce a nevadí jí nemoci nesrovnatelně nebezpečnější, jako je žloutenka, ebola, AIDS, meningitida, černý kašel, neštovice a tak dále. Tady je toho ještě hodně. Tak pokročíme. Navíc v době, kdy stále více odborníků přiznává, že COVID-19 je podvod, opět to je názor autora, tak já si myslím, že to stačí. Já si myslím tady takhle. Nejzásadnější byly ty první dva odstavce, protože já jsem to viděla už i jinde. A tady znovu to připomenu, německá vláda předkládá do Bundestagu návrh zákona na zavedení imunitních karet, čili zdá se, že skutečně je to už v návrhu zákona. Což samozřejmě nevěstí vůbec nic dobrého a tady vidíme, jak ten globální prediktor nebo globální zákulisí, přestože je v tak ostrém boji s americkými státními elitami, tak ale stále běží a pokračují ty agendy nového světového řádu, o kterých víme a o kterých hovoříme už téměř 5 let. Ono samozřejmě, já můžu říct, že s podstatou té informace v tom článku souhlasím, prostě nějaké ty covid pasy jsou nesmysl, protože vlastně de facto už se tady prokázalo, že i lidé, kteří už měli koronavirus, tak se opět nakazili, tudíž to není řešení, no a těm takzvaným elitám na té nižší úrovni, prostě oni potřebují, aby lidé byli výkonní, aby ten systém, který tady je, nějak fungoval, protože ten systém je velmi finančně náročný. Takže já vemu telefon. Tak, hezký večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Já bych sem jenom chtěla říct ohledně té paní, proč se urazila kvůli Brnu. Já jsem taky z Moravy a neurazím se. A já vím moc dobře, že my národ opravdu na svůj stát kálíme. Teď my jsme pro západní státy úplně k výsměchu. Teď oni si z nás úplně dělají montovnu a žumpu. My jsme pro ně výsměch, když my děláme tady poskoky, že děláme tady sundává se koněva a že si prostě kašlem na svůj stát a neukážem svou hrdost. Máme tady strašně špatné panovníky a oni se ještě lidé urazí. Teď my pro ten stát nic neděláme, abychom se nějak byli úspěšní, abychom byli někde proslaveni. A nebo to očkování, já přesně s vámi souhlasím, to je prostě jed, to není žádné očkování, to je opravdu čipování. A ono to musí být někde vedené a když to násilím chtějí, tak opravdu tam nějaký cíl bude, že budeme prostě mít sobě čip a potom, když se ty lidi nezlíbí, tak si třeba přirovnejte, máte na tom na radiátoru topení, že? A je to prostě měřené, že vědí oni na dálku, kolik spotřebuju prostě toho topení. Jasně, anebo vodné stočné, tak je to i s tím čipem. Když se náhodou nezlíbí, je to elektrické,
tak vám to tam někde zmáčknou a ten člověk náhle se chytí za srdíčko a teď řekne, a jej tam je nějak špatně, za několik třeba roků vidí, že už je starý, tak by ho chtěli odstavit a aby zůstalo státu peníze a důchody nebyly. A lidé budou dělat úplně do konce a aby prostě ten důchod nebyl, tak méně počet lidí. Je to s cílem, tak proč se urazit? My víme moc dobře v tom Brně, co to bylo za divadlo. A jasně. Urazit se, tady já mám taky takové hrůzy a neurazím se, kdyby mě někdo urazil moje město, protože vím, někdo se snaží a někdo proto nic nedělá. Někdo dělá lumpárny, tak jak jste dneska četla, tam ty lidi. Mně bylo to aj k smíchu trochu, jak si hned najde referát a hned jak umí špinit, hned jak si najde urážení Rusko, hned jak tam a jak básničku to napsané, úplně všecko o Rusku tak hnusně mluvili, úplně si to složili, úplně do detailu a teď, když to tak poslouchá Merkelka, tak jsme jí pro smích, která je placená muslimama, kde má plno peněz od nich a ještě nás vydírají, že jsme montovnou od nás vydělek a ten loupej stát východní, prostě se nechá lumprovat, nechá sebou orát, nechají ty lidi a nepovstanou ty lidé a nemají tu svou hrdost, nemají dobrého panovníka, který by si držel svůj stát, aby jsme se mohli za toho našeho pána chlubit. My tu máme všechny špatné, jasně, úplně jasně. Všechny špatné. Já bych do toho vstoupil, je nám to jasné. Já si myslím, že paní samozřejmě má právo na svůj názor, ale já si teda myslím, že vlastně v tom Brně je ta situace podstatně horší, je třeba s tím něco udělat. Tím, jako my jsme to tady vysvětlili. Děkujeme paní Ireno za všechno a máte pravdu, my vám ještě potom k tomu něco řekneme. Já jsem tady to ukončil, já bych ještě chtěl říct, samozřejmě s tím čipováním, to je věc další. Teďka v současné době s těma vakcínama je největší problém, kdyby se vyvinuli jejich takzvaná nekvalita, jejich zdravotní prostě neúčinnost, případně nějaké další problémy. Jestli tam bude nějaký čip nebo není, to je otázka budoucnosti, to je také otázka toho, jak se k tomu postaví celosvětová veřejnost, protože my na Svobodném rádiu tohleto nemůžeme vyřešit a my můžeme řešit jenom naše lokální problémy. To je pravda, já bych jenom ještě řekla paní Irence, že ono, jak to bude, tak to všechno záleží na tom, jak to dopadne ve střetu těch sil, o kterých jsem hovořila a samozřejmě my k tomu můžeme přispět jak v kladném smyslu, tak i v tom záporném. To je všechno, vem telefon. Takže já doufám, že teda to bude k věci další. Možná, že to bude ještě jednou, paní Irena, slyšíme se? Já musím, mě to vyplo a já to není slušné, já se musím vás pozdravit, tak přeju vám krásný večer. Jo, dobrý. A nezlobte se, já mám strašně ráda vlast a proto to tak mluvím. Jasně. A neurazím se, když moje město mi tu někdo urazí, co tu špatného dělá, tak dělá. Ale hlavně, že já jsem čistá, já nic nedělám. Ti druzí, ať si prostě, když něco dělají špatného, ať si přiznají svou chybu. Tak přeju krásný večer. Dobře, děkujeme. Tak, nashledanou. Samozřejmě je právo našich posluchačů, aby mohli reagovat i na posluchače jiné, protože já si prostě myslím, že teď nám to tady nějak vypadlo, doufám, že se nám někdo tady se nenaštve. Já si myslím, že je právo v diskuzi reagovat nejenom na nás, ale samozřejmě na názory ostatních posluchačů a je smutné, že někteří posluchači to prostě takzvaně neunesou, že jsou kritizováni, byť třeba kritizováni slušnou formou. Prostě je tady nějaká diskuzní pořád. No já to nechci říkat, protože to říká jako jeden takový redaktor, který furt používá báze a tyhle ty prostě, jo. No takže... Přispěchala na pomoc a tobě se to nelíbí, no. Takže, no to je taková legrace spíš. Takže já si myslím, že tady prostě to takhle je. Horší je, když někdo chce... A to můžeme říct tady také, že bych nadával na to, že prostě tady není takzvaná prostě ta úplná, že není otevřená všude diskuze a tak dále a že nejsou úplně všechny
názory až tak prezentovány a že my prostě nestrpíme určité urážky a tak dále. Víte, já bych vám řekl jednu věc, ono by to šlo zařídit, ale to by se zařídilo takovým způsobem, že by se sice všechno zveřejňovalo, ale také by se zveřejňovaly i případně telefonní čísla, aby ti lidé taky nesli nějakou zodpovědnost. Ovšem, to by se jim nelíbilo a z hlediska GDPR to prostě není možné. Takže vezmeme telefon, tak, slyšíme se, hezký večer. Hezký večer. Tady Jirka Stůj ze Žiliny, zdravím Martina Dukáta a paní Ivetku. Já vás zdravím. Taky zdravím. Zrovna jsem na tebe myslela nedávno, jak se máš. Výborně, ale jak jste říkali, reagovat na posluchače, tak já jsem teda dopoledne tak jako prolít zprávy a taky jsem tam zahlídnul ty čáry na silnici Morava a Česko. No jasně. A teďka, jak jsem slyšel paní, že se tak jako rozčílila, že se napadá Morava, já si myslím, že tadyhle to je asi jenom začátek, že oni s tím rozeštváváním nás všech tak jako budou postupně pokračovat. A tadyhle to je takový, aby jsme si uvědomili, že je to v podstatě začátek toho zase jednoho i druhého naštvat, jak rozeštvávají starý, mladý, jak rozeštvávají nemocný a zdraví, tak teďka budou rozeštvávat Moraváky a Čechy. Mm-hmm. Ale já bych řekl, že jako už je to takový kopání jakoby ze všech sil, protože se jim v podstatě nepovedlo ani s tím Koněvem nás nějak úplně dostat do kolen, že normální lidi jsou furt normální. Já si můžu do toho vstoupit. Problém je, že většina těch normálních lidí třeba, jak bych řekl, nezavolá. Oni přijdou na stráz, jsou strašně milí, s nimi si člověk rád popovídá a říkám, tak zavolejte do toho rádia a oni řeknou, no my máme tu obavu, my takhle jako to sledujeme pozdáli, ale skutečně si myslím, že by bylo dobré, aby tihle ty lidé, kteří vlastně tvoří tu rodinu toho Svobodného rádia, tak aby prostě se ozvali, aby prostě tady byla nějaký prostě větší výběr těch různých názorů. Když zrovna jeden člověk volá, tak ho nech domluvit. Jirko, povídej. No, ono je to těžký. Já bych jel Martinovi tady k tomu, protože já vlastně teďka asi po 2 měsících zase poslouchám naživo, protože většinou to stihnu večer z archivu si jakoby poslechnout. A je to takový, že člověk ne vždycky se dostane online k tomu rádiu, ale zase bych byl pozitivní v tom smyslu, že stejně jako se rozrůstá rodina Svobodného rádia, tak se rozrůstá i to procento těch informovaných lidí. A jak je 25% a víc populace už jako trošku víc informovaných a chtějí něco změnit, tak si myslím, že k tomu číslu se hodně blížíme, takže proto asi to rozeštvávání, proto asi v době korony tady spustili Koněva. A teď by jsem ještě chtěl jednu věc takovou mimo. Nechtěl jsem jakoby ze začátku vůbec řešit toho blázna z Řepory. To je takovej, no, je to blázen. Ale v tuhle chvíli, když jsem se jako podíval do zpráv a viděl jsem, jak je zděšený z toho, že vlastně oni mu dávají podporu. Já si říkám, že ty lidi už to vzali jako satiru a že ho opravdu podporujou jenom proto, aby opravdu ho tam ta ODSka dala a tím se totálně potopila. To je jenom takový názor, který jsem si tak jako udělal, když jsem si říkal, co s tím jako chtějí zamýšlet a teď jsem viděl, jak byl takový nešťastný z toho, že má tak moc velkou popularitu, kterou si ani nepředstavoval. To už jenom tak. Tak. Děkujeme za informaci. Já se přiznám, že jsem si toho ani nevšimla, protože dneska tady něco dělali, takže od 8 do 4 byla vypnutá elektrika, tak já jsem nestihla projet všechno, tak jako obvykle, tak to je zajímavé. No otázka je, jak je to ve skutečnosti, protože pokud by to bylo tak, že ho lidé skutečně podporují, tak by to bohužel svědčilo v neprospěch našich občanů, poněvadž podporovat myslím, takovou sprostotu, takovou ryzí sprostotu. Ne, to není jakoby podpora jako úmyslná. Já si myslím, že buď jsou to ty jeho zaplacený, který ho mají podporovat za všech okolností, anebo jsou to lidi, kteří jakoby už vědí, že pokud on bude jakoby tváří ODSky, tak už ODSka nikdy nebude zvolená. To znamená třeba
lidi z KSČM a z SPD a odevšad jinak můžou být jedině rádi, že tam takovýhle exot je. Ale tadyhle to byl na Facebooku, dal nějaký novinář anketu, koho by si jakoby přáli lidi víc, jestli Zavadila snad, než, nebo tady toho Novotného. Jenom internetová anketa na Facebooku a bylo to snad 92% ku 8% pro Novotného, jo. A on právě v článku na Parlamentních listech se tam takřka omlouval Zavadilovi a hrozně ho mrzelo, že má takovou podporu, tak ani sám neví, kam se vlastně připlet chudák. Takže já si myslím, že ta jeho podpora je prostě taková za jedné strany fingovaná a z druhé strany jen ať si to užije chlapec, asi tak. Nejspíš bude fingovaná, věřme tomu, protože kdyby nebyla, tak to by opravdu já vypovídalo. Já osobně teda jakoby neznám člověka, který by jakoby fyzicky, co se s lidma bavím, tak skutečně jsem nepoznal člověka, který by byl z jeho chování alespoň z nějaký míry nadšen. Vždycky to byl vždycky nějaký jadrný výrok na jeho adresu, takže nevím skutečně, kdo by to mohl být. Já bych řekl, že takový ti nositelé pravdy na těch různých mainstreamových Facebookích u těch různých médií, to je vždycky těch 15-20 lidí a ti samozřejmě jsou vždycky přesvědčení, když třeba člověk řekne, že vypadá jako ten jako ten starosta z Řepory, tak se naštvou, ale pak řeknou vlastně, že pana starostu podporují a že vlastně je to strašně super chlap a prýma názory, tak jako nevím, co jim vadí na to, když někdo řekne, vypadáte jako pan Novotný. To by pro ně mělo být přece pochvala, když přece oni stojí za panem Novotným, no tak jako co, tak jako... Rozumíte ano, mi? A hned bych jim to, já bych jim to hned připomínal vždycky, takže jste na stejné lodi jako pan Novotný, takže to chce asi k logopedce a k psychiatričce a asi bych je v tom nechal taky vykoupat. Je to divný, no. To je jako, říkal jsem, tady prostě je taková ta armáda těch přesvědčených, oni tak jako různě píšou na ty novinky, většinou mají takový ty exotický různý takový, já nevím, Niky a tak dále a ti prostě mají takové ty správné názory na tom Facebooku, na té zdi mají vždycky takový to jako Zeman, ale... prostě špatný a podobně. Ale je zajímavá jedna věc, že se tady vyskytl, jestli můžu, jakýsi youtuber, který vyrábí videa prostě v Harry Potter a Zeman a tak dále. A to je zajímavé, že to je velice technicky náročné, ono dokonce i je to vtipné, ale bohužel samozřejmě, když si člověk uvědomí, na koho to je. A musím říct, že skutečně tihleti lidé, kteří tohleto tvoří, tak to je velice finančně náročný a jsou placeni těmi elitami, takže to video třeba má 4 miliony zhlédnutí. Je to prostě taková nová propaganda, jo. Určitě já se domnívám, že je možné si zaplatit jak lajky, tak určitě i počet zhlídnutí a je potřeba brát v úvahu to, že lidé, jako je pan Novotný a spol, takže skutečně existuje okruh lidí, kteří jsou placení za to, aby se tvářili, jako že jsou jeho příznivci, totéž ti různí trolové. To poznáš hned, protože člověk, který dokáže argumentovat, tak s tím se můžeš bavit. Ale tahle ta placená svoloč se nezmůže na nic jiného, než na nadávky. Jenom abych nenadával, tak já bych tady zmínil, jestli můžeme, když už se tady takhle neformálně bavíme, a já bych tady zmínil na YouTube Františka Kubáska, který má opravdu takové ty názory prostě alternativní, solidní. On je sice teda jako má takovou jadrnější mluvu, ale tak jako ví ta situace prostě jaká je. Takže mrzí mě, že prostě tihle ti lidé, kteří to s náma myslí opravdu dobře, tak prostě nemají takovou mediální pozornost a oproti třeba nějaké standašu a tak dále, která vlastně jede v té agitce České televize a prostě je mohutně adorovaná a chodí tam ti správní lidé, jako například že jo, bývalí představitelé ODS a tak dále. Takže já si myslím, že u toho Františka Kubáska si myslím, že tam je určitě dobré si schlídnout ty videa a já jsem, co jsem měl možnost takhle schlídnout, tak jsem musel říct, že většinou s ním souhlasím. Takže
Tak asi takhle. No, jedna věc ještě mě tak napadla, jak jsi zmínil to video, který je hezky udělaný, jako technicky a tak dál, co se týče toho Zemana a Terminátora a Babiše, je hezky lajkovaný na Facebooku, tak já bych řekl, že takovýhle video rozhodně nebylo zadarmo, rozhodně to nebyla práce nějakého studenta, který si jako to, já mám pocit, že jsou tam dokonce i titulky. To znamená, se na tom podílelo docela dost lidí, no a tajden ty lidi, ty to nedělají z přesvědčení, že by tajden to dělali z nějaký radosti. Buď jsou na místě, kde to dělat musí, to znamená, jsou v neziskovce a jsou měsíčně placený, anebo jsou úkolově placený, to znamená, že dostali za úkol se stříhat tady to video, ozvučit ho, udělat nějaký triky v něm a tak dále, tak to udělali za nějaký obulus. Ale je to podle mě furt stejná parta kolem těch milion chvilkařů a bůh suť, jestli jsou to Češi, nebo jsou to tady nějaký cizinci, který k té vlasti, protože to jim musí být jasný, že tím nedělají službu vlasti, ale spíš takovou medvědí službu, aby tady byl protektorát, tak to už je potom otázka, kdo vlastně za tím stojí a těžko říct. Tak kdo za tím stojí, to asi víme, to jsou ty síly nám nepřátelské a kdo jsou ti lidé, to je otázka. No. Stačí zajít na vysoké školy a najdete tam takových žoldáků spoustu. Je pravda, že studenti potřebují si přivydělat a ten rozhled skutečně nemají, takže tam jako tu pracovní sílu tady na ty blbiny jako najdou, no, ale aby udělali něco smysluplného, to už je těžší. Je pravda, že ten výrobce je znám, my ho tady nebudeme jmenovat, no, je to otázka. Takhle, já můžu říct jednu věc, mě třeba nevadily vtipy, které byly na Zemana v 90. letech, protože ty byly poměrně ještě celkem docela to šlo. Byť teda... Ale ono to video je udělané vtipně, jako ta satira třeba Gumáci a takovýhle v 90. byla podobného režení. A jako proč to nedělat, že jo? Ale v dnešní době, když někdo přimaluje tykadla, tak je souzen a když někdo udělá takovouhle věc, tak to je to v pořádku. Tak to se člověk zamyslí, že je to prostě jenom dvojí metr, který prostě nikdo může, nikdo nemůže, no. Ono, dneska skutečně je to tak, že když takzvaně bojujete za tu Evropskou unii, tak prostě můžete urážet, že o tu druhou stranu nás, alternativu, můžete prostě nás dehonestovat, můžete se posmívat, ale jakmile by někdo prostě napřímo o ničem vytvořil nějaký prostě nějaký satirický pořad nebo nějaké video, tak by bylo okamžitě zle, tak by se hned řešili, že o nějaký osobnostní práva a takovéhle věci, hned by byly nějaké soudy a tak dále. Samozřejmě záleží taky, jak by ten člověk byl postavený a tady vidíme třeba na případě toho Jirky Černohorského, který některý prostě mediální výroky neposadil úplně nejlíp, ale v tom, co vlastně chtěl sdělit, tak já souhlasím a česká televize si prostě to účelově vytáhne, najednou si vytáhne nějaké video, udělá prostě pořad Reportéři ČT a tak dále. Byť no a co Jirka Černohorský, ale co paní Maříková, vždyť ano, všichni víme, ano, jaká je to naprostá fraška. Já tady mám ještě zajímavou informaci z Bolívie, tak Jirko, jestli chceš ještě něco? Já jsem rád, že jsme se slyšeli, je to všechno. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a zdraví, klid a pohodu v tady těch turbulentních časech a ať se daří všem. Mějte se hezky, naschle. Děkujeme, ahoj. Naschle, ahoj. Tak. Ono to zrovna koresponduje totiž s tím, o čem jsme hovořili. Sankce a vězení za zpochybňování karantény. Bolívie. V Bolívii vstoupila v platnost nová sankce za zpochybňování karantény, šíření nejistoty a ohrožování zdravotní bezpečnosti s ohledem na lavinově šířící se videa a publikace sociálních sítí, jež upozorňují na neustálé podvody a manipulace za účelem ospravedlnění drakonických opatření.
Prý se to netýká novinářů, jež budou v uvozovkách regulováni jinou normativou, snad v naději, že se tím zmírní jejich kritika režimu. Tato opatření se týkají nejen těch, jež vytvářejí, ale i pouze sdílejí publikace ostatních uživatelů, což je případ mnoha lidí dnes. V posledních dnech došlo doslova k výbuchu nespokojenosti a nesouhlasu s karanténou, zejména poté, co na podvod začaly upozorňovat i významné osobnosti a bylo poukázáno na účinnost alternativních postupů, kdy i dlouhodobí skeptici začínají měnit názor. Po nesouhlasu prezidentů USA, Mexika či Brazílie se objevilo svědectví z Tanzánie, kdy prezident John Magufuli poukázal na závadnost testů na koronavirus, kdy nejen testovaní lidé a zvířata měli pozitivní výsledky, ale dokonce i různé druhy ovoce, dřevo či motorový olej. Toto musí být dílo lidí s velkým množstvím peněz, poukázal. Již na základě dosavadních opatření bylo mnoho lidí uvězněno či pokutováno, typicky za řízení bez povolenky nebo za nedovolené vycházení, definované číslem občanského průkazu, kdy každý má přidělen jeden den v týdnu od 6 do 12 hodin na nakoupení potravin, kromě víkendů, kdy platí úplný zákaz vycházení a tak dále. Tak, já bych zvednul ještě telefon. Určitě. Pak se k tomu vyjádříme. Hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se. Zdravím, slyšíme se. Prima večer, Petr z Plzně. Hezký večer. Dobrý večer. Protože vás beru jako velice vzdělávací, přínosné rádio, tak jsem narazil na jednu knížku a nevím, jestli tam můžu uvést či doporučit. A tak zkuste. Je to Stalin. Můžete, u nás, sláva. Ano. Ještě jednou. Stalin, krev a sláva. Jatoslav Ryba. Vyšlo to teďko v levných knihách. Tak ono to může být, ono to může být zajímavé, jak si každý udělá obrázek, samozřejmě jako to je věc další, že jo. No. Jakže se to jmenuje? To je nejobjektivnější knížka na téma tohoto pána, co jsem kdy četl. Jak se to jmenuje? Ano. Stalin, krev a sláva. Jo. Autor je Svjatoslav Ryba. Mm-hmm. Děkuju. Tak no, já si myslím, že... Dějiny Ruska zhruba od roku asi 1880 do konce života teda Stalina, včetně začátku studené války a tak dále. Je to velice objektivní materiál, přináší tam velice spousta věcí, o kterých nevím, tomu víme, nebo lec, kdo ani neví, tak jsou velice objasněni a jsou hlavně v kontextu událostí tomu vedli. Takže jako velice doporučuju. No. Tak ať si každý udělá obrázek, jako, no, my s tím nemáme problém, že jo, tak jako takhle. Co se týče ještě té, jestli můžu, k té, já určitě nejsem pro to, aby někdo za svůj názor byl perzekuovaný, že bude něco spochybňovat, já nejsem popírač koronaviru, ani rádio není popírač koronaviru, ale samozřejmě můžeme spekulovat, jestli některé ty opatření v některých státech skutečně jsou nutné nebo nejsou, ale třeba na příkladu té Itálie byl takový případ, že tady napsal jakýsi elf, který žije v nějaké italské vesnici a je to Čech. A ten to spochybňoval s tím, že on v té vesnici tam nějak žije a že se tam nic moc neděje. No tak samozřejmě, že můžou být místa, kde je relativní klid a bezpečno, ale jako ta Itálie měla opravdu dost velký problém a ještě má, takže asi takhle. No. Ne, ale tady třeba, to už jsem nedočetla, píšou, že trestní sazba za spochybňování karantény, za spochybňování, ne za to, že si někam vyšel, ano, a někoho si nakazil. To jsou totiž dvě věci. Jestliže je to určeno, že se to má dělat, tak respektujeme zákony, ale pokud má člověk nějaké pochyby, tak by měl mít možnost to vyjádřit. Ano. A tady údajně podle toho článku je trestní sazba za spochybňování karantény až 10 let vězení. No, tady píšou. No, můžu? Ano, můžete. No, zatím se nezakázalo si něco myslet. To je pravda. No, respektive to zjednoduším jednoduše, jo, když řekne policajtovi, když řekne
řeknete policajtovi, že je, já nevím, jo, něco, tak je to nadávka, ale když řeknete, pane, já si o vás myslím, že vy jste naprostej, no, tak je to pořád. Já si o vás myslím svý. Ano. Tak ne, ale tady jde pořád o to, že oni, víme všichni, co je cílem, aby lidé jenom kývali naprosto na cokoliv, včetně vlastního uvěznění, já tomu říkám elektronický koncentrák, a aby si vůbec nedovolili pípnout. A jakmile se o jakémkoliv problému nehovoří, tak ten problém jakoby neexistoval. Proto od jak živa se vede tak tuhý boj proti svobodě slova. To já určitě souhlasím. Ještě do toho jako také existuje krásný termín digitální diktatura, ale k tuhle tomu ještě, jestli můžu ke koronaviru, takovou moji malou poznámku, tak já jsem celý život technikem, takže jako nemůžu danou věc hodnotit, protože mám dostatek dat a obávám se, že v současné době dostatek dat nemá nikdy, myslím, včetně třeba našeho managementu státní. Ano, ale třeba já teda nechci o tom polemizovat, já už jsem to vysvětlovala, jaký mám na to názor, ale například, kde jsem to četla, teď to najdu. Čína vyhlásila povinné testování všech 11 milionů lidí ve městě Wuhan poté, co se objevilo 6 nových případů nákazy COVID-19. No, vážení přátelé, nezlobte se na mě, ale to už je snad trochu přehnané. To je, já neříkám, to nebezpečí tam je, kdyby nebylo, tak by vůbec nebylo o čem se bavit, ale oni toho využívají proto, aby lidem nařídili naprosto, co je napadne. Co pak víte někdo z vás a máte šanci a možnost si protestovat, co vám píchnou v jakékoliv vakcíně? Je to tak? Nikdo z nás tu možnost nemá. A vzhledem k tomu, co se děje v tom světě posledních 30 let, tak já nemám absolutně důvěru, ale absolutně žádnou důvěru vůči jakékoliv vakcíně. Nejsem úplně a priori proti očkování. Myslím si, že to očkování, které my jsme absolvovali před 50 lety jako děti, takže mělo svůj význam. Ale tehdy jsme měli vlastní vakcíny. Všechno vyráběla léčiva Praha, nebo to je jedno, prostě naše léčiva. Byl tady ústav, který to všechno kontroloval a tehdy jsem důvěřovala jak těm lékům, tak těm lékařům. Ale za posledních 30 let, zejména v posledních 10 letech, já se jenom modlím, abych nemusela k doktorovi zajít. Protože nevěřím těm lékům, které sem taháme, kdo ví odkud, kdo ví, co v nich je. A už vůbec nevěřím vakcínám. No, takže já se omlouvám, že jsem se trochu rozvášnila. Ne, ale ve Wuhanu 11 milionů lidí, 6 nových případů nákazy, vždyť z nás dělají úplné idioty. Tak, prosím, můžete se vyjádřit, povídejte. Takhle, já si myslím, že se tady míchají dvě věci a to je ten velký problém, že na jedné straně tady bezesporu existuje nemoc, kterou nemáme žádné způsobě jedna věc. Víme, že ten vir, jako všechny viry, mutujou, takže se můžeme, řeknu, vakcíně očkováním dalším věcem vysmát. Protože bohužel jako černě, ale je to tak. Jo. Pokud nebude lék na rýmu, tak stejně nebude lék na jakýkoliv jinou virovou záležitost. Takže jeden aspekt celé záležitosti je to, že skutečně je tady nějaké onemocnění, které má nějaký velice výrazný smrtící potenciál. Ten má, to víme tak, ale ta druhá věc, že této záležitosti různé struktury státy, nebo můžete to nazvat, jak chcete, využívají ve svůj prostor. A tuhle ty dvě věci by se neměly podle mýho míchat. Rozumíte, tuhle ty dva pohledy. Na jedné straně ale, tady máme něco, co ale je... Ale oni souvisí, nebezpečí. To jsou spojené nádoby, koronavirus byl na lidi vypuštěn s jasnými cíly, je potřeba přestavět ve světě
určité mocenské struktury, Amerika končí, vždyť to už musí vidět každý, řízení se předává do Číny a další záležitosti. Je potřeba něčím přikrýt ekonomickou krizi, to není tak, jak si teď lidi budou myslet a budou jim tvrdit, že koronavirus způsobil ekonomické propady. Ne, ta ekonomika byla před rozpadem, o té krizi, že bude, jsme mluvili 5 let, o ní mluvíme a jenom my jsme čekali, kdy to přijde. A protože oni mají strach, co na to lidi, tak se vymyslela takováhle legenda, která má přikrýt skutečný stav věcí. Ale ano, ten virus existuje reálně, evidentně je víc mutací nebo víc druhů toho viru a podle toho, jestli na někoho potřebují udělat bu-bu-bu nebo ještě nějaké další cíle, které sledují, tak ten virus je buď víc smrtící a nebezpečnější, anebo méně smrtící a nebezpečný. Takže ono, máte pravdu, já vím, jak jste to myslel, ale tohle to všechno souvisí se vším. To je vlastně jeden pakl věcí. Já bych ještě k tomu dal další pohled. Oni samozřejmě se bojí toho, takové ty nižší elity, ne ty, kteří to vytvořili, že lidé teďka nechodí do práce a že vlastně celý ten kapitalismus, který byl vlastně na tom, že se vyráběly věci, byla velká spotřeba, byly vlastně velké ceny, podívejte se, různých výrobků, plus životní náklady jsou samozřejmě navýšeny tak, aby spousta lidí byla ráda, že vyžije. No tak teď, když nastal ten problém, že prostě spousta lidí bylo nemocných, nebo byla teda karanténa, tak najednou ekonomika prostě padne. Podívejte se, tady 2 měsíce ta ekonomika je ve sníženém prostě tempu a okamžitě je to pro stát obrovský problém. Tak já se ptám, jaký teda máme ten robustní kapitalismus, ten úžasný kapitalismus, když stačí 2 měsíce, aby bylo trošku omezení a okamžitě je velký problém. Jo? Takže je vidět, že ten systém kapitalistický prostě je taková Potěmkinova vesnice, že když to teda běží řadu let a hodně se škrtí na spousta věcech, tak ono to tak vypadá. Ale v momentě, kdy je nějaký problém, tak prostě systém se pomalu položí. No, pane posluchači? Jako ještě do toho, jako ono je celkem jedno. Podle mého názoru je jedno, jestli ten virus byl umělej nebo ne. Protože v každém případě se toho prostě využilo. Viroma je problém v tom, že ty bestie prostě neustále mutují. Vyrobit něco takového, prostě vyrobíte to a ono se vám to během, když to zkrátím, během 10 minut změní úplně něco jiného. Velice těžko se do něčeho takového zasahuje, protože nevíte, co z toho vypadne. To je něco, jako kdybyste měli, já nevím, šroub v autě a chtěli přijít na ně se šroubovákem a jednou to bude imbus, jednou to bude mít 6hranou hlavu, jednou to bude křížák. Jo, rozumíte mi? Prostě ty změny jsou tam tak rychlý, že vy na to ani nedokážete jasně reagovat. Ale vždyť se o tom píše. Vždyť se hádá Čína s USA, kdo to vyrobil. USA to hází na Čínu, přitom je na slunce jasnější, že to asi v Číně bylo vyrobeno, ale za americký peníze a americký účasti. Čili tady o tom, jestli je to přirozený, si myslím, vůbec není už diskuze, protože všechno nasvědčuje tomu, že ten virus byl záměrně vyroben, záměrně vypuštěn, proto aby, a ten, kdo ho vypustil, tím sledoval něco a pak se toho ujal někdo jiný, kdo to použil zase trochu jinak. Protože to načasování celé události je podezřelé příliš hezké. Přesně tak, je to obrovská všivárna, jak víme, ale samozřejmě a bohužel nebezpečné to je, přestože tam, domnívám se, ta pandemie by mohla hrozit, pokud by někdo chtěl jí způsobit a pokud se ty státy chovají v mezích toho, jak jim bylo uloženo, tak relativně je možné to zvládnout. Ale ve chvíli, kdy ty státy vybočí z toho předurčeného plánu, tak v tu chvíli tu máš a najednou to takzvaně zmutuje, že? Děkuju za společnost, budu poslouchat dál, takže to se týká jako, kdyby chtěl někdo vědět něco přesně o té době, která byla, tak tu knihu vážně doporučuju.
Děkujeme moc krát, určitě se na to podívám. Dobrý, děkujeme. Tak jo, mějte se hezky. Vy taky, naschledanou. Tohle je takovej prostě, jako bych řekl, to je správný přístup toho posluchače, který prostě tak jako logicky, prakticky prostě to nějak zohlední všechny možnosti, které tady jsou, a je mi líto, že někteří lidé, kteří prostě třeba jsou i novináři, jako pan Vidlák, prostě tak různě, tak jako plavé v některých těch konspiracích, protože je zase popírání koronaviru a všechny ty možné statistiky. Já nemyslím, vzpomeneme na Felixe Holzmana, který říkal, že jak tam byla ta scénka o té statistice, a ten na konci ten pán, který se s ním bavil v té scénce, tak říkal, no, já bych teda zašel k vám na ten oběd. A on říkal, no proč byste k nám chodil, teď vy přece nemáte mít hlad, vy už jste snědl, že jo, 2,5 kuřete, že? Takže asi takhle, jo. Takže bohužel teda pan Vidlák z časopisu Šifra má teďka takovou přezdívku Opatrný Milan, no, a je mi líto, že se takhle odklonil, ale samozřejmě každý může mít nějaký názor, ale pak v tom, ono pak, když o něco jde, tak lidé, kteří skutečně mají nějakou odbornost, tak potom chybí na těch správných místech, a to je škoda. Ono je tady další věc, Martine, jak o tom hovořil Jirka Stůj, který volal před tím posledním panem posluchačem, a sice oni také záměrně vypouštějí protichůdné informace a opět s cílem rozeštvat lidi mezi sebou. To je pravda. Jo, aby se prostě lidi hádali, aby my jsme se tady do krve poprali, co je koronavirus zač a jak to ve skutečnosti je, tak proto oni dovolí ten únik informací i z toho druhého spektra. No. Ale já si myslím, že k nějaké pravdě obecné, kde teda se můžeme shodnout, jak to asi je, člověk dojít může, ne, že prostě to není možné a tak dále. Takže já si myslím, že tohle ta diskuze byla plodná, nakonec se to rozjelo a doufám teda, že se vám ten pořad líbil. Koukal jsem, že byla velká sledovanost jak na našich streamech, tak na YouTube, tak i na Facebooku bylo pár lidí. Tam je to bohužel trošku takové menší, no ale záleží samozřejmě na vás, na posluchačích, jak budete dělat různé společné sledování, protože když se o to skutečně postaráte 5-6 lidí, tak skutečně na tom streamu facebookovém je také dost lidí. Já bych samozřejmě také pozdravil naše nové odběratele na našem YouTube kanálu, kde se teda snažíme trošku udělat propagaci toho našeho svobodného rádia, aby bylo více posluchačů. Jinak my už půjdeme pomalinku končit. Já bych tady uvedl ještě několik věcí, které budou následovat. Čeká na vás dneska tisková konference SPD, pak tam je Melville k aktuální situaci, 13. díl, myslím, že to je, a pak tam ještě máme jednu takovou povídku od Jaroslava Haška, než začne vlastně ten noční program, který je taky u vás poměrně oblíbený. No, nicméně pro ty, kteří půjdou spát, tak přejeme dobrou noc, a kteří spát nepůjdou, tak samozřejmě na vás čeká ještě další program. Ivetko, děkuji. A děkuji všem našim milým posluchačům, že zase byli s námi a také, že volali. A vážení a milí přátelé, chce to pevné nervy, chce to optimismus, chce to rozšiřovat informace, neházet flintu do žita a držet spolu. Dobře, tak já vám děkuji za, myslím si, že docela dobrou diskuzi, která byla taková faktická, moc to nikam neujíždělo, a že jste mohli také reagovat sami na různé názory těch posluchačů, takže si myslím, že ta vzájemná diskuze proběhla celkem v pohodě, a myslím, že nám určitě odpustíte to, že jsme začali o něco později. No nic, tak já vám přeju hezký večer. Ivetko, děkuji za spolupráci. Martine, já tobě taky, a krásný večer. Krásný večer. Vánoční Plzní, skoro až mrtvej klid, ať se koukneš kamkoliv, samý
bezpráví. Bezďáci přivezení na černo se tady flákají na nádraží a ty tady máš žít. A ty tady máš žít. Menšinou a kam si děti sví můžu poslat v klidu hrát, nemuset se o ně bát. Všude, všude se má špína a smrad a já se opět ptám, kolik zdaní ještě vám na tohle město dám. Na tohle město dám. Městě, všichni o tom ví, však nikdo nic nepoví, strach jim nedovolí se ptát. Kolik, kolik těch všech bolů nás konečně přinutí postavit lidskou hráz, nenechat všem na pospas náš stát.